Zdar, tady Strojda, vítám u dalšího videa. Dneska začínáme o trochu dřív než posledně, tenhle ten vlog pražský. A ukáže mi tady zatím mé nádobí a chystám snídaní. Takže to je jen pro úvod a uvidíme, co vyplodím dál. Tak zatím. Tato. No. Tak jsem si říkal, jestli mám vůbec točit. A víte, co mě přesvědčilo? To, že sněží a můžu použít tu znělku sněžící. Ty vole, no. Ještě jsem natočil nějaký intro ráno, já jsem nevěděl, jestli ho použiju, takže viditelně jsem ho použil. Protože jsem pak dost jako nestíhal. Snídaně je teďka ještě, no, prostě komplikace. Chtěl jsem vyrazit o 20 minut dřív, takže mám 20 minut jakoby zpoždění. A nechci dorazit tam později samozřejmě, na pohovor. A zjistil jsem, jak člověk pozná, že nějaká práce ho zajímá, jo, nebo že tam chce. Já mám teďka rozjednaný dvě. A tu první jsem měl tak jako na háku a v pohodě a tak. A tady z té druhé jsem nervózní. Takže z toho jsem poznal, že na tým je záleží víc. Tak to nechci podělat, no. Tak uvidíme. Dal jsem si jinou košili na to. A o čem to dneska bude? Já jsem minule říkal, že, nebo minule, ve včerejším videu, to bylo, mě bavilo video, na důchodce, tak jsem zmínil, že ten vlog minulej byl takovej blbej, že tam bylo těch 1000 témat a někdo to tak jako, to tak bylo, to jediná výtka, co tam byla, jo, tak se to zase líbilo, ale stejně, pak se nedá nic napsat do titulku a musel jsem tam napsat benda a tak a pak tam chytám dislikey, protože lidi čekají něco jiného. Tak nevím, no, takže spíš jenom o tom dní. A asi o té práci nebo něco takového. Jsem teda domluvený s tím Esim zase. Tak uvidíme, jestli se nám zase nevykašle. Ale dneska to vypadá nadějnějc. A pak žena ještě si domluvila se mnou, teda domluvila, zařídila. Prostě jsme se domluvili, že našla nějaký v Praze nějaký bezlepkový obchod s nějakýma buchtama a tak, tak proto ho prcká, který ho teď jedeme bezlepkově, přes s tím má fakt asi problémy. Takže bych tam mohl jako za něco koupit. Že to je jako na bubenči, že to je na Ačku. Já říkám, no jo, ale já budu někde u Míráku. To je prostě přes celou Prahu. Prostě po Prahu, no to je na Ačku. To jsou prostě přesně ty takhle jak uvažují Pražáci, nebo my jsme tam žili 10 let, že jo, takže jsme oba takový polopražáci ženou. A to je přesně takhle je, jo, že něco je na metru, na Ačku, na zeleným, ale je to prostě, já nevím, 10 stanic, tak si řekneš, že to je kousek, jo, a ono tím metrem je to, 4 hodiny třeba, jo, no, 20 minut, 4 hodiny. Takže je to jako rychlost, ale když byste to vzali jako ne v Praze a metrem, a bylo to někde prostě normálně na venkově, v regionech, tak prostě je to obrovská vzdálenost, co za tuhle dobu třeba urazíte, nebo naopak tuhle vzdálenost, když byste chtěli urazit třeba autem, tak je to prostě díl. Přes parkováním a tak, takže tam přijdou ty vzdálenosti strašně jako krátký. A já třeba, když jsem bydlel v Praze a měl jsem tam práci, to už jsem říkal, tak jsem do práce jezdil 3/4 hodiny. Jo, to je něco, jak dojíždím teďka. A lidi se mě diví, že dojíždím prostě z Dox do Liberce, že to je prostě dlouho a je to dlouho. Ale v Praze jsem to měl stejně. Ale to jsem jel jenom autobusem, metrem, no spíše autobusem a jsem pak jezdil. Bylo nejkratší spojení a bylo to prostě na 3/4 hodiny. A když se někde nějaký autobus zasek, tak 50 minut úplně s přehledem. No. A přitom je člověk pořád v Praze. No. Takže uvidíme, jestli dorazím, jestli pojedu ještě pro nějaký typu. Asi jo, protože budu mít docela čas. No. Nenaplánoval jsem si nic víc. No a ta práce, pracovní pohovor, no. To jsem chtěl taky zmínit. Protože to bych taky mohl natočit nějaký video, jak se připravit na pracovní pohovor nebo něco a dát nějaké svoje rady. Takže takových návodů a rady milion. A já jsem teď začal koukat na Zeptej se Filipa, na doporučení Fishtrona nebo koho. A to je dobrý týbek. Teď měl jeden stream o nějakém osobním rozvoji a tak to bylo docela zajímavý. Jsem tam mohl házet svý moudra. A on měl nějaký videa o těch pracovních pohovorech a tak, a to jsou furt stejný ty fígle. Jo. A jediný základní fígl je prostě tam jít s tím,
Že prostě seš ten nejlepší pro tu práci, že oni tě chtějí a ty tam chceš a prostě jakoby je to úplně ložený, jo? Že už tam jakoby seš přijatej vlastně, to je takový něco, jak muž, který chtěl být šťastný, jo, ne, že jakoby se snažíš o práci, protože když se snažíš o práci, tak se o ní budeš jen snažit, jo, ale ty prostě dostaneš tu práci. Tak s tímhle tam jít, no. A pak jsou potřeba takový ty detaily, jako se na to trošku připravit a mít jako samozřejmě ty věci, co oni požadují, a ono to pak nemusí být, jo, ale to jde o to, jak se to projeví na tom pohovoru. No. Teď dneska tam bude nějaká ženská z toho, z HR, a pak týpek, co by měl být jako můj nadřízený. Když jsem pak koukal na ty jejich procesy, já vám neřeknu tu firmu ještě, to ještě tak, když se tam dostanu. Když jsem koukal, tam měli popsaný to přijímací řízení a že jsou to jakoby tři kola. V prvním kole je něco, že se to řeší jen s tím HR, v druhém kole, že už tam případně je ten nadřízený a tak. A já jdu rovnou na kolo, kde je ten nadřízený. Ale ono to první kolo možná bylo to, že to bylo přes personální agenturu. Což bylo taky super, já jsem nikdy jakoby takhle nescháněl práci, jakož nebo takhle, že bych jednal s nějakou personální agenturou. Takže tohle byla méně outsourcovaná agentura. Takže jsme se přes Skype zavolali, to bylo docela super, že jsem nemusel jako někam jezdit. Tak jsme nějak probírali ty věci a ona se mě ptala na ten životopis a tak jsme to probírali. A to bylo právě super, protože jsem se dozvěděl věci o té práci, který oni by mě třeba neřekli z důvodu nějaký taktiky, ale tím, jakoby těmhle personalistům je to asi víc jedno, tak to řeknu. Třeba jsem se dozvěděl, že mi řekla, že jsem jakoby nejlepší za tím, koho tam posílají na tuhle pozici, oni. Ale oni to schánějí z víc míst a firma, jo, tu pozici, takže nejenom přes tuhle tu personální agentu. Jo, takže to je taky dobrý, jako působ vyvědomí. Kdyby mě řekla nic moc, tak zase to bude blbý, no, ale to mi neřekla. No a pak se mě i prokecla, co se týče peněz, jo, kolik jakoby bych si mohl říct, jo, protože, no, co my jsme se bavili o těch něco o penězích a říkám, no to jste se nebavila se mnou, to jste se bavila asi s někým jiným, ale tak jako když to říkáte, tak tolik bych chtěl, no. Protože to bylo víc, než jsem si já představoval. Takže mi řekla i jaký mají jako rozpětí a tak, takže s tím můžu jako nějak taktizovat. Takže tak. Takže to je k tomuhle vstupu. Z auta už asi nic dalšího točit nebudu, aby to nebylo takový ty zase x téma. A uvidíme potom, co v tom městě, no. Teďka ještě poslouchám nějaký podcast, jsem si stáhnul UX podcast. Řešit nějaký NRS, to ani nevím, něco, co pak musím podívat. Ale že to je plně zbytečná věc, no to je jedno. Pokud to někdo znáte, napište mi dokumentu, ale nemusíte to znát vůbec. Tak jo, takže tak zatím, minule jsem řekl asi 10krát, nebo to, kolikrát, tak zatím si Tomáš Fuk to komentoval. Takže, tak zatím. Tak ještě jednou z auta. Ty vole, takovou dobu jsem měl za debilníma třema nákladňákama, já fakt spěchám, tyjo. Tak postupně odpadávali vždycky v každý té vesnici. Tak už jim výhodu ježdění po dálnici. Jo, že tam máš ty dva pruhy a můžeš předjíždět. No nic, ještě jsem chtěl říct, jo, a druhou věc jsem chtěl říct, jenom krátký vstup. Hele, tady je ta benzínka, kde jsem minule tankoval a neměli tam ani záchody. No. Teď ještě benzín trochu mám taky. Jak jsem si minule stěžoval, že ten Drahuš má všude ty billboardy, tak on je má i Zeman samozřejmě. A jsem viděl, Topolánka jsem viděl někde dokonce. Takže to nebyl problém. Jo, to jsem si minule stěžoval, pokud se to nepostřehli, že prostě si nesundají ty billboardy po těch volbách, ty lidi. Jo, že samozřejmě to mají, ty firmy tam nemají, co by dali jinýho, tak to tam nechali asi. Ale zrovna někomu to může dělat dost špatný jméno, jako třeba tomu Drahošovi. No, což mě připomnělo ty včerejší demonstrace, ale o tom to dneska není. Takže tak. Tak, vítám u dalšího vstupu, už v Praze, v takovém areálu. Už mám i po pohovoru, já jsem kvůli tomu, jak nasněžilo, takže samozřejmě kalamita v Praze, tak jsem dorazil pozdě, ale bylo to v pohodě. Takže pohovor úspěšný, budu do druhého kola příští týden, což mi narušilo úplně nějaký pracovní plány, ale s tím se poradím. Takže dobrý, no, nejlepší pasáž byla, když ta slečna z oddělení personálního scháněla papírový kapesník, protože byla nějaká nastydlá, tak jsem říkal, že si to budou nějaký plusový bodíky, takže ji ho dám. To je dobrý, no. Takže další kolo, nějaká případová studie vypracovat a tak. Říkám si, kdo z mých diváků je zkušený v nějakým produktovém managementu, řízení produktu, vývoje, online produktu a tak, tak mi dejte vědět do komentářů a já s váma zkonzultuju tu svoji případovou studii, protože samozřejmě to může být týmová práce, takže to bych rád využil. Takže to určitě platí, jo? Pokud se někdo z takový, tak mi dejte vědět.
No a teďka vyrážím na Pavlák do kavárny Pražírna, kdo sleduje, si ho tak ví. Tam máme domluvený sraz, takže dneska už to tentokrát dopadne. Takže tam se uvidíme. Tak zatím. Tak jsem někde tu a směr Pražírna, kde pak to je. Musím se zeptat na jeho oblíbené místo, on říkal, že žádný nemá, ale že tam je takový VIP zákazník, že oni určitě budou vědět. Mezitím jsem řešil problém v práci, jedna významná firma naše, ajťáci tam něco posrali, vymlouvají se na náš update, klasika. Takže teď musíme jen dokázat, že jsou oni blbí. To je, tam má asi. Takže tak, takže musím ještě vybalit notebook práci a ještě tohle pořešit, tak snad tam mají nějaký dobrý připojení. Tak jo, tak jdem na to. Tak, epizoda se sem je u konce. Dělal jsem mu výplň videa, tak aspoň to něco má. Teď se vydám ještě nakoupit nějaký ty bezdopkový věci, jak jsem o tom mluvil. Už mám seznam od ženy. A pak domů, no, počasí stojí fakt za prd, jako zima, mokro, stojí to za prd. Takže pokud sedíte doma v teplíčku, tak si to užívejte. Jsou tam vidět revizoři. Tak výlet do Prahy, aspoň jsem po dlouhý době zase potkal revizory. A mám dobrý fígl. Když jsem u toho vytahoval sluchátka, že chci se koukat na nějaký videa, tak mě nestopili, protože jsem vypadal tak v pohodě. No, prostě kdo jezdíte na černo, tak svý fígl asi máte, já lístek mám. Desert je koupený, takže jedu k autu a už konečně pojedu domů. Já jsem nastoupil do druhého vlaku na druhou stranu, takže dobrý. Poslední záběry z ruky, tak počasí stojí za prd. Ale aspoň jsem mohl využít tu znělku. Takže už jdu k autu a tam bude za chvilku teplíčko a pohoda. Možná něco řeknu ještě v autě. Pokecal bych o setkáním se Sim, což se mi nechce řešit teď. No. Takže za chvilku to tam máte. Tak jo, tak nazdar Praho. Na cestě do Prahy jedna z nejlepších věcí je Rádio 1. Nějaká, to je jediný rádio, kde se hraje nějaká pořádná muzika. Ale třeba u práce si to nepouštím, protože tam stejně tam nemám sluchátka. Jo, ale zas tak vždycky se mi netrefí do vkusu, ale prostě furt je lepší než cokoliv jiného. Vlastně ještě samozřejmě Český rozhlas Plus je dobrý zase na nějaký komentáře politický. Teď jsem na benzínce, natankoval jsem drahý benzín, vyčúral se. Dal si kafe, ale jeho velký hrníček málo, protože mám svoje rýžové mléko. A udělám si pořádný pitíčko, bude to studenější asi.
Že stejně bych to nedovez domů. Takže kafe latte s nepravým latte. Teď už to je takový mlíkový kafe. Nebo kafový mlíko spíš. Tak jo. Zavřeme a zpátky k rádiu 1 na cestu. Tak slíbený vstup z auta, předposlední. Pak už dám asi nějaký závěr jenom. Normálně to kafe fakt na mě nefunguje. No, já znám i takových lidí, ale mě to kafe nějak neprobere, spíš neuspí. Takže se ještě dopuju bonbonama. Už jsem taky utahanej, no. Pak. Tak střih, tady mě zaseklo nějaký auto zatáčící. Tak já nějak rekapituluju ten dnešek. Počasí stálo za prd, pohovor fajn, to jsem říkal. Pak jsme měli toho spicha s tím mesím, tak to bylo dobrý. Dali jsme kafe, pokecali. Pak jsme dali oběd, pokecali. Pak jsme natočili něco pro jeho video, takže to vyjde zítra, protože já tohle vydám ještě dneska. Takže se na to klidně můžete mrknout, pokud si ho nesledujete, tak to stojí za to. Si myslím, ty jeho vlogy, nejsou to nový videa, vždycky to je něčím jako zajímavý. Teď jsou dobrý ty záběry z toho drona, už to docela umí. Že tam má dobrý tričky a tak. Příští týden zase pojedu do Prahy, tak jsem zvědavej, to už se na ty vlogy asi vyprdnu, prostě natočím nějaký jenom kecací video možná. Ale to je až za týden na takový nový plány, to vůbec nemá cenu. Takže tak. Takže to by bylo pro teď vše. A pak ještě jenom špiknu, až zase dorazím domů, tak buď z auta, nebo ještě z domu. Nějaký závěr, rozloučení a přikmrání vlajky a takové věci. Tak zatím. Tak rozloučení natočíme teď, ono už je skoro tma. Až dorazím domů, děti budou ještě asi spát, oni chodí spát takhle později, co odpoledne. Tak abych nikoho nerušil a budu muset se vybalit, převlíknout a dát si poraz. Bundu mám, protože jsem ještě něco vyřizoval, ale to vás nemusí zajímat. Takže to by byl ten dnešní den. Ještě to musím nějak střihnout, zkusím vydat. A tak. Takže dnešní vlog byl takový monotématičtější. Víc o tom dnešním dnu, tak snad se na to dalo koukat. Pokud se vám to líbilo, hoďte lajčík. Komentář dá se k něčemu hodit? Asi ne, já jsem nějaký zásadní témata jsem neotvíral, takže můžete mi jen napsat, jestli jako jo nebo ne. Jestli občas tyhle vlogy mají smysl. Mým podání. Ještě nevím, co jsem tam dal za hudbu, ale myslím, že tam dám nějakýho Ghost of 313 nebo něco takovýho. No a zítra zase do práce. Bylo přesně nějaký téma, teďka jsem taky vygumovaný. Uvidíme. Buď něco bude, nebo něco nebude. Tady těch retardérů ve splavech je nějak hodně. Takže se mějte a u dalšího videa se uvidíme, ale nezapomeňte se mrknout na Jesiho, kde mám taky nějaký featuring. Tak zdar.